já jsem Matěj. Ahoj, já jsem Vojta. A budeme dneska natáčet Counter-Strike. Bude se to natáčet na kanál Matěj a Tonda. Tonda zítra bude natáčet taky video, bude taky sám natáčet. No, víc keců už nevím, co bych vám mohl říct. Tak jdeme na Counter-Strike. My to naladíme kameru, jo? Nalaď to. Vidíte to? Teď. Jo, vidíte to, doufám, že jo. Vidíte. Počkejte chvíli, trošku technická chyba. Tak, můžeme dát hrát. My se budeme střídat po jedné hře. Rovnou už to tady máme nastavené, aby jsme se nemuseli zdržovat. Vojto, ty to budeš hrát poprvý? Jo, budu. Takže Vojta to bude hrát poprvý, já už jsem to trochu hrál. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Jdeme na to. Budeme se střídat po hře. Jsme první hned ze začátku. Tak jdeme na to. Cože, on už někoho zabil. No, jste čtyři. Hej, čau. Paprna. Pardon. Omlouvám se za sprosté slova. Ale tohle by neměly zrovna vidět malé děti. Jestli se dívají malé děti, tak my radši budeme slušnější. Já jsem z toho trošku na nervy. Tak Vojto, teďka nic nemusíš dělat. Ale jestli chceš, dělej si to, chceš, prosím tě. Mám ti žádný kraviny. Jo, teďka už budeš hrát. Tak hraj. Tak. Tak Vojto, běž. Bacha. Ajej. To byl tvůj. Jo, ten za tebou byl. A škoda. Se v nich trochu nevyznáváš, co? No, vůbec. Tenhle jste jakoby... No. Tenhle jste... Škoda, že kdyby se z nich možná vyznal. Vojto, vezme si to takhle. Že když jakoby... Viděl jsi toho, jak tam zabili? Ano. Tak ten byl jakoby tvůj. Takže bys měl jít jakoby za roh. Ale to je jedno. Já to teďka nebudu vysvětlovat. Já ti to vysvětlím až po natáčení. Tak jdeme. Teď jsem se trošku tady zasekl. Ne, my jsme předposlední. Zabili jsme jenom jednoho člověka. Uhněte. Já chci zabít nějakého člověka. Hele, tamhle byl nějaký. Vylez. Vylez ven. Já tak ho nezabije. Ale je tady někdo? Volala červená kapulka. Jo, tady je. Hele, koukej. Hele, já se obejdu. Kde je? Ne! Ne! Sakra, zase jsem nepozornej. Ale byl tam. Ale byl tam. Tu, ten je nějaký dobrý. Nějaký listerin. Polisterin. Vidíte to dobře? Doufejme. Jo, to byste měli vidět dobře. Ajeje. Vypadá to, že to moc dobře nevidí. No počkejte, já se potom po natáčení podívám. Já to trošku to... Musím tě aladit, naladit. Tak. Jo, teď by to mělo být lepší, ale jestli to vidíte nějak špatně, tak tohle z toho video
Nejspíš neviděl. Tak hraj. Tak. Bacha tam, ten je proti tobě. Střílej. Dobře. Dávej si bacha, tady já se budu. Že se skáče? Mezi nikdy. Tam nevyskočíš. Tam nevyskočíš. Po schodě. Bacha, už jsi tam asi sám. Nejseš. Dobrý, běž. A držím. Já vyjsi bacha, protože oni jsou za rohama spíš. V rozích, než že by tady lítali. Jako já. No právě. Ty máš... Ty jakoby musíš běhat. A oni... Jakoby... Ne, ten ne. Ne, s tebou. Oba dva. Pánové, končete. Bude 7 hodin za chvíli. Musíme dělat úkoly. Počkejte. Jo. Počkejte. Ano. Počkejte. Ano. Tak dobrý. Pardon. Trošku komplikace. Tak to už se našel. Tady, no, toho zabij. Dobře. Jak to natušil? Vůbec neví. Ne, ne, ty jsou všichni s tebou. Máš už jenom 9 nábojů. Se tam jenom pistol. Jde poruč. Už nemůžeš. Ježiš, jak po tebe hodin. Hodil ten krem. Počkejte. Pardon. No, tohle to bude asi konec. Takže. Čau. Vojto. Ahoj. Takže.